Tak já vás zdravím při další části o chemii. Dneska budeme mít takový teoretičtější zase video a připravil jsem si pro vás téma, takový souhrnný téma o tom, jak se vlastně staví molekuly. Jak se dělá ta architektura těch molekul. My jsme se už o tom víckrát bavili, postupně jsme vlastně poznávali jednotlivé látky, jak v anorganické chemii, který, ale tam se ty molekuly spíš jenom mění ty jednotlivé prvky, prvek za prvek, jo. A dochází ke změnám oxidační čísla a podobně. Ale důležitý pro život, pro vesmír a pro vlastně celou strukturu vlastně na Zemi jsou ty organické látky. A protože ty se umí řetězit díky tomu uhlíku. No a postupně jsme se bavili o cukrech, tucích, bílkovinách. Jsme se už dostávali k tomu, jak se vlastně molekuly spolu spojují, staví a podobně. Můžeme si připomenout z těch základních věcí, co jsme dělali, tak samozřejmě jsme se třeba bavili o tom, že můžeme udělat vazbu uhlík, kyslík. Uhlík, v tomto případě jsme řešili hlavně ester, to znamená, že jsme vzali nějakou karboxylovou kyselinu, COOH, a k tomu jsme přidali nějaký třeba etanol, že jo, ten nejznámější alkohol, CH2OH, CH3CH2OH, reagovali jsme to společně, když jsme vlastně se bavili o tom, že nukleofilní atak kyslíku na karbonyl vytvoří esterovou vazbu, je dobrý to katalyzovat, nebo je důležitý to katalyzovat pomocí koncentrované kyseliny sírových, která odnímá vodu, aby se ta reakce nějakým způsobem posouvala doprava a docházelo k takzvaným esterům, což jsou nějaký uhlovodíkový řetězce s vazbou CO a zase nějaký ten řetězec uhlovodíkový, v tomto případě to byl třeba jenom etyl. Jo. A tomu jsme teda řekli, že je to esterová vazba. A udělali jsme, napojili jsme vlastně uhlík, kyslík, uhlík. Jo? Tady máme další uhlík. Jo? Je to vlastně COCH2, CH3, že jo. A tady zase máme nějaký ten řetězec. Jo? Takže to je nějaký ester, uhlík, kyslík, uhlík. Takže to jsme zvládli. Dá se to udělat i k tomu pokus, třeba ho někdy uděláme, není to tak složitý, vezmeme karboxylovou kyselinu, kterou jsme si vyrobili, třeba tu mastnou kyselinu, s tou se dobře pracuje, dáme k tomu koncentrovanou kyselinu sírovou v katalytickém množství, o pár kapek stačí a přidává se etanol a postupně dochází k tomu nukleofilnímu ataku, kdy vlastně vzniká ještě teda ta voda, která se musí odnímat, aby se ta reakce posouvala pomocí ty kyseliny sírový. No a došlo vlastně k tomu, že vlastně nukleofilní činidlo, to znamená nukleofil, znamená, že chce se zbavit elektronů, má jich přebytek a spíš odhaluje to jádro toho atomu, toho nukleofilního prvku, což v tomto případě tady kyslík, i když je často že je to elektro, má velkou elektronegativitu, tak právě, že když má hodně těch elektronů kolem sebe, tak je schopen vlastně fungovat tak jako nukleofil, má tam volný elektronové páry. A ten volný elektronový pár vlastně předá nebo atakuje tím uhlík karbonylu, karbonylové skupiny, kde zase tah elektronů opačný, kdy vlastně zase kyslíky tahají elektrony od uhlíku, takže tady nějaký parciální plus náboj a právě na nukleofilu je parciální záporný náboj. Takže můžeme říct, že etanol je nějaký nukleofil a karbonylová skupina, v tomto případě karboxylová, ale i ta patří mezi karbonylové skupiny, má tam to CO, takže dá se říct, že je to karbonylová skupina v tom nejvyšším oxidačním stupni a když nebudeme brát ještě peroxo kyseliny, tak je to takzvaný elektrofil. Tady zase má rád ty elektrony a tento elektrofil je vlastně ten uhlík. A díky tomu těm elektrostatickým silám, které zde vznikají, minus plus, které se k sobě přitahují, budeme to zatím brát jako, takže to je, znáte to, plus a minus se k sobě přitahují.
je to tak daný přírodou, je to tak daný kvantovou chemií, je to tak daný základními zákonitosti, je to jedna ze čtyř hybných sil ve vesmíru, takzvané elektrostatické, no, elektromagnetické interakce, elektromagnetická, elektrostatická síla a podobně. Takže když se vytvoří na jedné molekule minus a na druhé molekule plus, tak je tam velká afinita k tomu, aby se začaly spolu spojovat a šlo to termodynamicky k sobě. No a podobně jako ester, takže jsme udělali uhlík, kyslík, uhlík, jsme udělali amidovou vazbu. Amidovou vazbu jsme udělali to samý, vzali jsme nějakou karboxylovou kyselinu a k ty karboxylové kyselině jsme dali nějaký amín. Jo? My jsme dali buď to amín, můžeme dát zase nějaký místo etanolu, můžeme dát aminoetán, jo, NH2, zase tam volný elektronový pár, teď je tam jenom samozřejmě jeden, protože dusík má méně elektronů, že jo, takže má NH2 a má jeden volný elektronový pár. A zase tento elektronový pár se můžeme brát jako, že nukleofil, který se, jo, má tam přebytek těch elektronů, je to malý prvek, elektrony se potom už odpůzují od sebe a takže rád dá k tam, kde je takzvaná elektronová jáma, kde dochází k tomu, že odčerpávaný elektron, je tam taková díra, je tam taková studna a to ty karbonylové sloučeniny jsou. Nicméně tady u těch aminů to není až tak zase jednoduchý, jako, nebo je to, není to tak jednoduchý, jako u těch esterifikací, jo. Ta, dochází teda k tomu nakonec, nebo mělo by dojít k tomu, že vznikne skupina vlastně NH a zase nějaký CH2, CH3, že jo? A je tady vlastně vytvořena uhlík, dusík, uhlík, jo, skupina. Nicméně, bavili jsme se třeba o aminokyselinách, kde se tvoří takzvaná peptidická vazba. To znamená, že je to NH2, CH, nějaká aminokyselina COOH s nějakým řetězcem alkylovým R, že jo, nějakým proměnným řetězcem, těch aminokyselin bylo víc. A ta aminoskupina vlastně nasedla na jinou karboxylovou, jinou třeba aminoskupinu a vznikla vlastně vazba CO, NH, CHR, CO, OH a to se také pospojovalo zase ta COOH skupina zase na další aminoskupinu a podobně. Jo, tady je vlastně zase ten dusík s tím volným elektronovým párem. A takhle vznikaly vlastně, takže vznikly buď to amidy, anebo až takový, když jsou to karboxylové aminokyseliny, tak peptidické vazby, peptidy. Jo? Příroda to umí docela jednoduše, no jednoduše, bavili jsme se o tom, že to vytváří teda v ribozome, kdy přichází jednotlivé aminokyseliny, které jsou navázané na transfer ribonukleovou kyselinu a připojou se na aktivovaný vlastně připojou se na aktivovanou vlastně karboxylovou aminoskupinu. Předešlé aminoskupiny, to znamená, když se ta bílkovina staví jedna po druhý, tak přichází jedna po druhý ta aminokyselina podle genetické informace, přesně podle sekvencí a vždycky ten karboxyl je napaden další aminoskupinu a vytvoří se ta vazba CNC, uhlík, dusík, uhlík. Nicméně ten karboxyl je aktivovaný přes právě, že esterifikovaný na tu transfer ribonukleovou kyselinu. Jo? To jsme si ukazovali, že je to vlastně nějakým způsobem COO a je to naesterifikovaný na třetí konec transfer RNA. Jo? Takže příroda si to vždycky naaktivuje, ty jednotlivé funkční skupiny, které se spolu spojují, za prvý různými takovými mechanismy, kdy se napojí další molekuly na to a naaktivují to, a nebo ještě plus enzymy, což enzymy byly vyvinuté právě proto, aby se mohly také syntetizovat a spojovat jednotlivé molekuly do větší molekul a bylo to evolučně uděláno za mnoho let, za mnoho milionů let,
když my jsme takový alibisté, že si prostě řekneme, že to za tu dobu všechno se stihlo, ono těžko říct, jestli se všechno takhle vzniklo náhodně, že se vytvořily přesně enzymatické aparáty, které fungují za normálních podmínek a normálních tlaků, to znamená běžná teplota kolem 35 a 37 a 30 stupňů, třeba v těle organismu jako člověka, ale jsou i jiné teploty, že jo, prostě rostliny mají jinou teplotu a podobně. A enzymy, které mají určitý reakční centra, v který se vlastně ty molekuly k sobě přiblíží a oni si chytne, ten enzym si to chytne, tu jednu molekulu, tu druhou molekulu a pospojuje v sobě a naaktivuje si ty funkční skupiny. Chemik to tak úplně neumí. V laboratoři esterifikace se podaří poměrně jednoduše, ale třeba ta peptidická vazba nebo ty amidy se dělá tak, že vlastně chemik si to musí nejdřív tu karboxylovou skupinu ještě víc naaktivovat, aby se tam zvýšilo to delta plus, aby to delta plus tam nebylo, je malý, ale ono potřebuje trošku zvýšit, protože ne vždycky to prostě stačí. Jo? Ta aktivita těch toho plusu a minusu, aby to spolu termodynamicky překonalo tu potenciální bariéru a došlo k ty vazbě. No a to se vlastně děje třeba tak, že se vezme nějaký chlorační činidlo, bere se třeba PCl3 chlorid fosforitý, je takový běžný chlorační činidlo, kdy vlastně se udělá vlastně vazba nějakého karboxyl se nachloruje a vznikne chlorid toho karboxylu. Jo? A jakož ten halogen je aktivnější než ten hydroxyl samozřejmě, protože hydroxyl zase to tak netahá pryč, protože on sám je taky trošku spíš nukleofilní, takže on brzdí to delta plus, tak když se to vymění za chlor, a chlorid fosforiční na to dobrý, protože on si ten fosfor, ten kyslík prostě vezme pryč, jo? On tam vlastně vznikne nějaká vazba POH místo toho chloru, jo, dejme tomu takhle nějakým způsobem, jo, tak tam ten chlor se naváže na ten uhlík a dojde tam, je to halogen, samozřejmě elektronegativní, tak dojde k dalšímu tahu těch elektronů od toho karbonilu a díky tomu se to delta plus jako zvětší a je tam větší aktivita toho delta minus na tom aminu nebo na ty aminoskupině, na tom alfa uhlíku ty aminokyseliny a dojde vlastně k ty reakci. Takže chemik si musí vždycky většinou to ještě víc naaktivovat, než to třeba dělá příroda, ale příroda to samozřejmě umí právě těma enzymama, což v normální organické laboratoři musíte použít jiný způsoby aktivací, jo, a dojde teda k tvorbě ty vazby uhlík, dusí uhlík. A je to přes teda ten karbon, jo, je tam furt to CO, jo, který tam vlastně to celý zaktivoval. Jo, takže vždycky je potřeba mít partnera plus a minus, elektrofil, nukleofil, někdy se musíme ještě víc připravit a potom za určitý podmínek, například tady hodně bezvodné prostředí u chloridu, když to nachlorujeme, tak to musí být bezvodným prostředí, takže, jak jsem říkal, organický chemici vodu málo kdy použije v reakci, na rozdíl od anorganiků. To znamená, musí se všechno vysušit, všechno být totálně vysušený, předestilovaný, vyčištěný, a aby to spolu reagovalo, ta voda by to okamžitě se rozložila, ten chlorid vlastně by to vůbec nevzniklo, takže by ta vazba vlastně potom se nenaaktivovala a neproběhla by ta reakce. Jo? Takže na těchto těch dvou variantách můžeme ukázat, co už jsme si řekli. Ukázali jsme si teda vazbu COC a vazbu CNC. Jo, taková vždycky jako je můstek mezi uhlíky, byl kyslík nebo dusí. Ještě možná mě napadá, máme třeba, jsme měli aldehydy, jo, tak aldehydy, když máme nějaké aldehydovou skupinu, tak když k ní dáme nějaký amín, jo, tak nám vznikne, tak tam to reakční centrum je lepší, protože to delta plus je tam větší, není tam ten OH, takže delta plus na aldehydech i na ketonech, ale hlavně na ty aldehydy jsou vlastně nejreaktivnější karbonové součení největší, takže ten amín je schopen, když tomu dáme dobrý podmínky, jako vhodnou teplotu a tak a prostředí dobrý rozpouštělo, samozřejmě zase nejlépe bez vody, že jo, tak nám může vlastně proběhnout ta reakce, že to delta minus tím delta plus se k sobě přidá a vlastně dojde k vazbě ataku nukleofilu, to aminu na ten aldehyd. No a dojde to termodynamicky tak daleko,
že vlastně to u karbonylu často bývá, že ten kyslík úplně odejde v termodynamice, že si vezme ty vodíky, odejde ve stabilní formě vody a místo vlastně karbonylu je tam dvojná vazba s dusíkem a potom nějaký ten, zase ten uhlovodíkový řetězec. A tady je vlastně vodík, tam zůstane a plus H2O, který to termodynamicky vlastně žene na tu stranu pravou. No a tomu se říká vlastně Schiffova báze, takzvaný imín, a je to Schiffova báze. Vždycky je to pojmenovaný po nějakým chemikovi, většinou často německým, Schiffova báze, on se zabýval amínama právě a aldehydama a vlastně těma karbonovými součeninama a založil vlastně i potom, většinou ty chemici, většina těch boomů, těch chemických výzkumů probíhala koncem 19. století a v první polovině 20. století byly ty, ty organické základní věci, jo. A takže on vlastně se narodil v Frankfurtu nad Mohanem a pracoval na těchto látkách, potom proto po něm je pojmenovaný vlastně kondenzace se tomu vlastně jakoby říká aminové skupiny s aldehydickou, s karbonylovou skupinou a on potom působil i v Itálii a založil tam vlastně chemický ústav na univerzitě ve Florencii, takže to jsou, po nich je to pojmenovaný hodně těchhletěch organických syntéz, kondenzací a různých dalších jevů. Jo? Hodně jsme se už o tom bavili, o těch pánech, a ještě se o některý dneska asi pobavíme. No a tady vlastně vzniká vazba C, dvojitá vazba s dusíkem a zase uhlík, jo? Což je super, protože i to je důležitý pro další syntézy mít dvojný vazby, co se využije vlastně ten aldehyd. Jo? Takže to je takový základ, vždycky pamatujte si, molekula jedna musí být plusová, musí tam být někde reakční centrum, najít reakční centrum, což je většinou u nějaké funkční skupiny, tam bude buď to plus nebo minus skupina a na druhý, nebo vlastně jakoby ten náboj na tom uhlíku a na tom druhém uhlíku, nebo na tom druhý funkční skupině na tom uhlovodíku musí být někde vlastně delta minus, aby se to spolu mělo větší šanci spojit. Jo? Nicméně tady se bavíme vždycky o vazbě uhlík, kyslík, uhlí. Bavili jsme se o esterech, ale jsou tam i étery. Étery vlastně jsou bez ty karbonylu, kdy vlastně máme opravdu třeba etyléter. Etyléter je taková známá, že jo, ty Hoffmanovy kapky, kdy vlastně máme opravdu CH3, CH2, O, CH2, CH3, tam není ten karbonyl. Vlastně i to může vznikat poměrně jednoduše reakcí nějakého právě třeba CH3, CH2 chloridu, zase, nebo v tomto případě by to byl jakoby chloretan, s nějakým alkoholem, jo? S nějakým alkoholem, který třeba bude ještě naaktovaný třeba nějakým hydroxidem nebo něčím takovým, ale spíš nějakou bazí. Jo? Takže nějaký alkohol, CH2, CH3 v nějakým, dejme tomu, bazickým prostředí a ta aktivace proběhne k tomu, že vlastně se zase ten kyslík vlastně napadne to delta plus na tom halogenu, jo? Protože jsme si říkali, že my můžeme halogenama krásně aktivovat ten uhlík na delta plus, ale musíme najít nějaký delta minus, který se na to delta plus napojí z druhé molekuly. Většinou se to dělá v nějakém teda, dejme tomu, bazickém prostředí a zase to musí být vhodný bazický prostředí, aby nám to nerozložilo ty molekuly. Ne vždycky je dobrý jenom hydroxid, někdy se tam musí dát soda, a nebo se tam nedávají vůbec anorganické báze, ale dávají se tam takzvané organické báze. Budeme se o tom dneska bavit, čím se ještě musí katalyzovat, aby vlastně jsme donutili ty látky, aha, máme tady plus, máme tady minus, my se spolu zkusíme sloučit, ale potřebujeme k tomu ještě nakatalyzovat vlastně ten přesun těch elektronů a těch vazeb. Víc to jakoby ty molekuly trošku jakoby nabudit. A
Takže COC buď to ester nebo éter a potom máme ty aminy nebo amidy a nebo máme právě ty různé imíny, kdy máme vlastně dvojný vazby mezi uhlíkem a dusíkem a to je ta šifá báze, říkali jsme si, že to příroda používá taky v tom třeba v tom vitamínu pyridoxínu, kde vlastně si takhle krásně může vyměňovat aminoskupinu na alfa uhlíku s karbonylovou skupinou, takže tam alfa oxo, potom karboxylová skupina. Jo, takhle si to přenáší ty aminoskupiny přes tu šifovou bázi. Takže samozřejmě příroda to věděla dřív než nějaký šif. Jo, ale tak to je, příroda je tady díl než lidi. Takže neří byla chemii postaveny, byly lidi a potom teprve ty lidi začali zkoumat tu chemii. Takže některé molekuly jsme si už dokázali také postavit a vytvořit tomu podmínky a vždycky to byl takový můstek. Uhlík, kyslík, uhlík, dusík, uhlík, nebo tam byl ještě kyslík samozřejmě a byly to takzvané ty heteroatomy. Jo? To znamená vždycky tam byl nějaký ten heteroatom. A bylo to vždycky právě, většinou tam ještě byl ten halogen, který to nějakým způsobem ještě mohl naaktivovat a podobně. A ty samozřejmě je důležitý vědět, znovu vám to říkám, ty vlastně ty heteroatomy se musí psát, jinak uhlovodíkový řetězce se někdy nemusí psát, jenom se vlastně dělají ty lomítka, ví se, že tam je vždycky v tom lomítku nějaký uhlík a ví se, to se ví, ale všechny ostatní heteroatomy se vždycky musí napsat, dusíky si všechny se musí psát do těch struktur, to už jsme se trošku bavili vlastně v ty lekce o těch heteroatomech, heterocyklech, o tomhletom. A ty heteroatomy, dusík, kyslík, samozřejmě musí zachovávat svoji vaznost. To znamená, kyslík je dvojvazný, dusík je trojvazný, jo, síra je dvojvazná, takže ta vaznost tam musí furt být, takže se tam vlastně kombinují čtyřvazný uhlíky s dvojvaznými kyslíky, s trojvaznými dusíky a tak. Jo? Takže takhle. Takže samozřejmě, kdybych to chtěl jako ty heteroatomy přesně znázorný, tak ano, tady jsou dva volný a troj páry a je to dvojvazný kyslík, buď to se vazbí dvojnou vazbou, anebo jednoduchou na dva uhlíky, anebo tady máme dusík, který je trojvazný, takže tady musí být ještě někde nějaký vodík a volný elektronový pár, což je vlastně sekundární amín, jsme si říkali, když má uhlíky na obou stranách dusíku, anebo je to teda imín a ten už vodíky tam nemá, ten už tam raz, dva, tři, čtyři, pět. Vždycky se musí dopočítávat. Jo? A vždycky, když s váma mluvím, tak mezi tím musím dopočítávat a musíte to i vy dopočítávat ty elektrony, aby tam bylo vždycky u dusíku pět vazeb, nebo pět elektronů, tři vazby plus volný elektronový pár a dvojvazný to kyslík, ale celkem se šesti elektrony. Jo, takže tak. No, nicméně, dnešní video udělali jsme takový souhrn rychlý, poměrně rychlý, ono, u ty chemie to vždycky trošku to trvá, to všechno znova jakoby poskládat, aby jsme to měli souvrství. Tak, a věděli jsme co a jak. Dneska bych se hlavně chtěla věnovat tomu, že molekuly se teda můžeme mít teda přes ty můzky heteroatomů a tím je slučovat dohromady a zvětšovat ty molekuly nebo je různě pospojovávat a podobně. A nebo je stavět opravdu stabilně. Ono totiž potom tyhle ty heteroatomy dělají zase určitý druh lability, jo? Třeba ty estery se dají rychle hydrolyzovat zase vodou, s louhem, třeba jsme si vlastně dělali to zmídelnění, takže se to dá zase, je to místo reaktivity, kde dochází zase k štěpení těch vazeb. To amín zase nějakým způsobem taky má nějaký reakční mechanismy, amidová skupina se dá zhydrolyzovat a podobně, zase se to dá štěpit jednoduše, takže oni mají svoji rychlou stavbu, dobře se staví, ale zase se nejsou až tak zase pevný a dají se poměrně rychle rozkládat pomocí činidel, ačkoliv samozřejmě esterová vazba si myslím, že paradox je trošku méně stabilní než amidová, proto třeba bílkoviny jsou na principu vlastně těch peptidický vazeb. Nicméně chemik a i příroda potřebuje udělat hlavní věc jinou a to postavit vlastně vazbu ne COC, ne CNC, ale opravdu vazbu uhlík-uhlík. Jo, vazba CC, vazba uhlík-uhlík. To je nejdůležitější, protože vazba uhlík-uhlík vlastně tvoří ten svět, tvoří ten skelet. Ty ostatní, ty heteroatomy,
už to jenom tak trošku jako tomu pomáhají a dělají tomu tu variabilitu. Uhlík-uhlík vazba je ale vlastně samozřejmě jedna z nejkvalitnějších, to znamená, není tam jontovost, není tam žádný dipol, je vlastně ta vazba nejvíce nedipolová, takže nepolární vazba, kovalentní, ale kovalentní vazby právě bývají velmi stabilní, proto celý ten skelet je vždycky na těch uhlíkatých skupinách, uhlovodíky a podobně, jsou to nepolární látky, tu polaritu tam vlastně právě dávají ty heteroatomy, karboxylové skupiny, aldehydy, když ty jsou taky poměrně málo polární, ale už jsou víc samozřejmě než uhlovodí, etery, alkoholy a podobně. Ale vazba uhlík-uhlík sama o sobě je velmi stabilní, ale taky složitě se dělá. Už jsme se bavili o chemii uhlíku, že uhlík sám o sobě skoro nechce reagovat. Strašně špatně se mu reaguje na to, aby tvořil vazbu uhlík-uhlík. My jsme se bavili, že v průmyslu se to dělá při vysokých teplotách, když se vezme oxid vápenatý s uhlíkem, vezmou se vlastně asi tři uhlíky. Uhlík samozřejmě v průmyslu je ve formě uhlí, ale spíš až koksu, protože se to musí dělat opravdu při nějakých 2000 stupních. A dojde k tomu, že se vytvoří oxid uhelnatý, což je anorganika, že jo, oxid uhelnatý. A plus, vlastně díky tomu, že vápník je dvojvazný, jo, je to vlastně 2 plus, jo, je 2 minus samozřejmě, a nula, uhlík je ve formě nula, tak dojde k tomu, že ten vápník, a to je taky náhoda, jo, ten termodynamická náhoda, kterou vlastně jako příroda nám dala, ale to jsme vytvořili až my, i když teoreticky možná při stváření Země se tohleto mohlo dít, protože byly, když se Země tvořila, tak byly tam podmínky poměrně vysokých tlaků a teplot, jo, takže ta anorganika mohla spolu reagovat a vytvořit vlastně látku, kdy udělal se takový můstek právě toho, že vápník má dvě vazby, tak se mohly spojit dva uhlíky k sobě a vytvořit vlastně ten karbid vápenatý, kdy už jsme byli schopni vytvořit vlastně vazbu uhlík-uhlík. Ten samozřejmě se dá rozložit vodou, protože je to velmi nestabilní struktura, protože už to, že je to trojúhelníková struktura, tak má tam poměrně dost vlastně ty úhle, to v ty trojúhelníkové struktuře jsou velmi napjatý, takže je tam velký delta plus, delta minus, na uhlíku je tady delta minus, poměrně silný, a právě to delta minus působí to, že ta vazba je vlastně polární, a jak je polární, tak ta voda to napadne a vytvoří se vlastně termodynamicky stabilní CaOH dvakrát, mají vápenec, vápno a hydroxyvápenatý a vytvoří se vlastně ten acetylen, jo, ta nejjednodušší taková alkynová struktura toho etýnu, ten etýn, acetylen, jo, což už je vazba uhlík-uhlík, jenomže to se nedá dělat takhle běžně, jo, ono dokonce samozřejmě jsme si říkali, že tyhle ty tři acetylény se můžou spojit dohromady. Jo, když je tady dáme takhle tři vedle sebe s těma vodíkama, tak za určitých podmínek zase teplota, tlak, tak přejdou vlastně ty elektrony z těch trojných vazeb na dvojní vazby a jedna vazba se vždycky přeruší a spojí ty dva uhlíky sousední. Jo, takže vlastně dojde k tomu, že tady z těch elektronů se udělá nová vazba, tady se udělá nová vazba, tady se udělá nová vazba a vznikne vlastně už nám známý, já to tady nakreslím, známý skelet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dvojná vazba, jednoduchá cyklus, což je vlastně benzenové jádro samozřejmě. Jo, takže takhle se dá a tak asi příroda byla to schopná za určitých okolností tvořit aromatický uzavřený benzenové seskupení nenasycených vlastně
cyklický uhlovodíku. Jenomže to zároveň podmíně dělat nemůžete takhle, jo, protože to jsou strašní tlaky, teploty, to prostě v laboratoři neuděláte. Proto příroda si s tím trošku víc vyhrává, umí to dělat dneska už jiná. Ale na to samozřejmě benzen je látka, kterou skoro jako organismy sami nepoužívají. Vždycky je to nějaký derivát benzenu. Sám benzen je docela dost i špatně odbouratelný. No. A je to díky tomu zase termodynamicky hodně stabilní, jo? Protože tam ten cyklus, ty dvojní vazby cyklují, rotují, takže vlastně proto se dost často značí, že tam je takovýto kolečko. Jo? Takže oni rotují dokola. Jo? A stabilizují tu PP strukturu těch P orbitalů, který se překrývají bokem. No, takže to jsme si ukazovali už několikrát u vápenek a podobně, že se to dá takhle vytvořit. Nicméně není to tak jednoduchý. Takže my, chemici hodně přemýšleli, když se začali stavět ty molekuly, jak pospojovat dva uhlíky. No, tak, dá se to udělat samozřejmě tak, že vlastně, že v průmyslu se využívá toho, že se vezme prostě ropa nebo uhlí, zemní plyn a z toho se vytěží ty základní organické látky, kde už je to naspojované na sebe. Jo? To znamená prostě kapalné uhlovodíky, plynné uhlovodíky, aromatické uhlovodíky, různým potom dalšími způsoby za nepřístupu kyslíku se to ještě různě rozdestilovává a podobně. Ropa, uhlí, zemní plyn vznikají samozřejmě v zemi při různých tlacích, teplotách, zase za nepřístupu kyslíku, kde tam docházelo k vazbám uhlík s vodíkem. A vytvářely se, ale to je zdroj zaplý neobnovitelný, i když můžeme samozřejmě použít i rostliny, třeba oleje a podobně, ale tím získáme jenom ty základní stavební kameny organických látek, ale nic složitějšího nezískáme. My stejně musíme potom ty látky různě modulovat a měnit a napojovat tam další uhlíky, takže to není ta cesta. Takže my se musíme vydat cestou inteligentnější, aby jsme uměli vlastně s těmi uhlíky v těch vazbách pracovat tak, aby jsme dokázali ten uhlík vytvořit. Vždycky je to o tom, že vždycky, když se dvě látky spojují, tak máme tady nějakou energii, tady máme vlastně nějaký, dejme tomu čas, tady máme nějakou energii a ta energie by měla celková energie systému by měla poklesnout díky tomuto nakonec, jo, při ty reakci, aby to bylo termodynamicky stabilní, aby vůbec to termodynamicky, jako ten směr, ta reakční šipka, aby šla tím směrem, který my chceme. Takže když máme energii nějaký soustavy reaktantů někde na E1, tak E2 jsou produkty, toto jsou reaktant a toto je produkt. A ty produkty by celkovou energii měly mít samozřejmě nakonec menší. Jo? Takže, ale nefunguje to tak, že klesne ta energie, ale většinou to jde přes nějakou potenciální bariéru v čase ty reakce. To znamená, my musíme překonat, takže tady je T1, čas 0, T0 a T1, takhle bychom to dali. V čase T0 jsou reaktanty a v čase T1 jsou produkty, nebo T1, T2, to je jedno, T0, T1. A mezi tím je nějaký vývoj reakce a tam dochází k tomu, že ty molekuly se spíš odpůzují, nebo že prostě se jsou líní, nechce se jim slučovat, nejsou tak... A my musíme pomocí různých vlastně aktivace, katalyzátory, nebo nějaký pomocí nějakých kyselin, bazí, pomocí teplot a podobně překonat tu potenciální bariéru, kdy musíme zvýšit a dodat tu energii a potom se ta energie konečně překupí, uvolní se a nakonec dojde k termodynamické stabilitě těch produktů. Většinou to tak je, jo? Takže to je nějaká EP, to je takzvaná potenciální bariéra. Jo? A u každý látek je to jiný. U některých látek ta potenciální bariéra skoro žádná není, protože jen se to potká a už se to slučuje. Ale u těch uhlovodíků a u těch organických látek a hlavně u těch uhlík vazeb je ta vazba hodně vysoký, ten kopeček, který se musí překonat.
stejný kopeček jsme si říkali, že musí překonat vůbec atomy, aby k sobě přišli a dokázali se sloučit, protože mezi nima jsou elektrony, že jo, mezi jádrama, a ty se odpuzují. Takže není to jednoduchý vůbec překecat, aby ty atomy spolu udělali ten překryv těch vazebných orbitalů. A už jsme o tom párkrát filozofovali a ještě si na tom uděláme potom jedno video, kdy se o tom víc popovídáme, jak je to vůbec možný a že možná ani nevím, jak je to vůbec možný, jo? Že ty molekuly, nebo v tomto případě atomy, když se spojují na molekuly, nebo jsou to součásti molekul, ty jednotlivé atomy, když se spolu slučují, tak už musí předem vědět, že potom jim bude dobře, ale musí to vědět předem, aby se vůbec slučovali. Jo? Takže je to taková, jsou to takové záhady přírody, jo? Který my všechny nevíme. Jo? Lidi si budou myslet, že všechno víme, nevíme nic, jenom to nějakým způsobem využíváme to, co víme, tak nějakým způsobem využijeme, ale nevíme, spousta věcí vůbec nevíme, jenom to prostě využíváme důsledky a neznáme příčiny. Jo? Vůbec neznáme příčiny. Jo? Jenom se tak nějak domníváme. Samozřejmě spousta věcí už víme zase. Nemůžeme říct, že nevíme vůbec nic. Před 200 lety jsme nevěděli o chemii skoro vůbec nic. První chemie vlastně začínaly v 18. století, když nebudeme počítat alchymii, ale boom byl až vlastně 19. století a 20. století. Jo? Bavili jsme se o těch chemicích různých. Jo? Takže tak, no a teď se podíváme, jak to teda se s tím uhlíkem udělá, aby jsme překonali ty potenciální bariéry a došlo k vazbě uhlík-uhlík normální nějaký někde v laboratoři, na nějakých stolech, ne někde prostě v ráčních pecích, anebo někde v zemi při obrovských tlacích a že se to vytvoří třeba za milion let, jo. To taky my to potřebujeme nějakým poměrně rychlým časovým horizontu, to je jedna, jo. Tedy je třeba pár hodin, maximálně pár dnů, jako jo. Ano, slyšeli jste správně, i někdy trvá některé reakce chemikovi i několik dnů. Vezmete to do baňky, smícháte to a mícháte to třeba 3 dny, 4 dny, ano, to postupně proreagovává, jo. Takže ne všechno se dá udělat hned. To anorganická chemie je v tomhle tom jednodušší, no. Základní myšlenka samozřejmě bude ta, o které jsme se tady bavili, a to je vlastně ta aktivace těch látek. Takže když chceme udělat vazbu uhlík-uhlík, tak my musíme vzít vlastně přiblížit dva uhlíky. Tím myslím ne uhlí a uhlí, tím myslím uhlíky ve dvou molekulách, kdy najednou bude poměrně velký delta plus a na druhým delta minus. Jo, je to ten stejný systém, co jsme dělali, kdy jsme vlastně pracovali z delta plus a z delta minus, kdy jsme uhlík vždycky slučovali s nějakým heteroatomem, kyslíkem, dusíkem a vytvářeli jsme vlastně můstky mezi dvoma molekulama. Jo, takže tímhle způsobem se to dá udělat a musíme na jednom uhlíku udělat na jedné molekule delta plus a na druhý delta minus. Ta delta plus, ta se dělá poměrně jednoduše, protože většina prvků, který to můžou ovlivnit, jsou elektronegativní, takže vlastně pro nás není až takový problém udělat třeba ten aldehyd, jo, nebo keton, jo, nějaký keton, nebo kde máme ty delta plusy pomocí kyslíku, nebo i tu karboxylovou skupinu. Jo, to všechno my zvládáme, jo. Delta plus, delta plus, delta plus, ten kyslík to vždycky umí. Tady, když ten karboxyl už nemá tak velký delta plus, tak my si to navýšíme, že uděláme ten chlorid třeba. Někdy bromid, někdy jodid, aby nám to líp odpadávalo, jo, takže zase delta plus, všechno se to táhá pryč, ty elektrony, jsou to elektronegativní prvky, jo. U každý těch funkčních skupin to delta plus je samozřejmě jiný a někdy to stačí, někdy to nestačí, jo. Takže halogeny, kyslík jsou takový nejčastější vlastně prvky, které nám vytvořejí vlastně tu elektronovou jámu, do které nám potom by měl nasadit, což je ta elektrofil se vytvoří, elektrofilní molekula, na který by se měl nasadit ta nukleofilní molekula. Elektrofil a ten nukleofilní. U ty nukleofilů je to horší, protože termodynamicky je vždycky jednodušší napadnout uhlovodík nějakým elektronegativním prvkem, než elektropozitivním. Ten elektropozitivní prvek vám nebude nic jen tak napadat. Jo. Takže je to horší, protože opravdu my potřebujeme to C+, jakoby, vytvoříme poměrně jednoduše, právě kyslíkem, halogeny,
Nemusí to být ani chlorid třeba karbonylu, stačí nám normální uhlovodík, na který pověsíme nějaký chlor nebo brom nebo jod. A už jsme to i dělali, třeba ten jodoform, jo. Halogeny prostě jsou elektronegativní, takže reagují, ale vytvoří právě vždycky ten parciální, proto to delta se tam píše, parciální delta plus, není to jontová vazba, je to, není to úplně kovalentní, ale není to úplně jontová, je to něco mezi. A no ale to mínus udělat je velmi složitý, jo. A na tom je vlastně založená vlastně polovina toho výzkumu chemie, jo. Na tom je to všechno založené. Jedno z poměrně známých látek, které jsme si ukazovali, která tohle to má, je vlastně vytvoření látky, která se vytváří z NH3 a z oxidu uhelnatého za určitých teplot, vzniká vlastně kyanidová skupina. Kyanidová skupina je prostě přehršel vazeb, jsou tam tři vazby mezi dusíkem a uhlíkem, takže tam poměrně velká elektronová hustota na tom uhlíku. A takže ten kyanidový jont třeba ve formě KCN, jo, když se to dá třeba s hydroxidem draselným, tak se dá říct, že vlastně to delta minus je tam poměrně veliký a kyanid působí opravdu jako nukleofil, stejně jako třeba oxid uhelnatý. Ale ten oxid uhelnatý, za prvý se s ním hůř pracuje, to je plyn, kyanid draselný je to krystalická látka a za druhý jako ten oxid uhelnatý až tak zase reaktivní za normálních teplot úplně zase není. On teda je schopen reakcí, ale ten kyanid opravdu líp nukleofilně funguje. Jo? A zase, jo, vezmeme jako molekulu nějakej stačí vlastně třeba nějaký CH3CH3, tu molekulu my naaktivujeme, že ji nachlorujeme nebo nabromujeme, jo, třeba dáme brom, vznikne nám za určitý okolnosti několik produktů, ale jeden z produktů vznikne brom etan. Jo, když budeme brát ty nejnovější molekuly, tady nepíšu nějaký velký vzorce. Samozřejmě to jsou často plynné látky, jo, protože samozřejmě jsou to malé molekuly. No a ten brometan už má to na tom uhlíku ten parciální kladný náboj. No a když k tomu přidáme kyanid draselný, tak už proto, že vidíme draslík s bromem se budou mít rádi, tak když k tomu přidáme vlastně ten KCN, tak se nám stane to, že opravdu vznikne vazba uhlík s dusíkem, jo, takže jako není to ale kyanid etanu, ale je to takzvaný vlastně nitril, etanonitril, je to už derivát vlastně propánu, protože už má tři uhlíky, jo, takže jsou to, je to nitril, jo, a plus samozřejmě KBR. A těmto termodynamikou jsme prošli vlastně tou potenciální bariérou. Jo, a už máme uhlík a nitrilová skupina poměrně dobře hydrolyzuje za nějaký kyseliny sírový koncentrovaný nebo koncentrovanější 1:1 třeba na je podle toho, jak se povede reakce, ale když se to dělá s kyselinou s vodou, tak dojde k tomu, že se udělá normálně karboxylová skupina z ty nitrilový. Nitrilová skupina je taková skrytá karboxylová skupina. A už tady máme uhlík vazbu, jo? Takže to je jeden z takových poměrně archaických modelů tvorby uhlík vazby. Nejde to použít samozřejmě vždycky, ale je to možnost právě díky tomu kyanidu a díky tomu halogenu. Jo? Takže tady je to delta minus na uhlíku delta plus a překoná se ta potenciální bariéra a potom se udělá nějaká lepší látka než nitril. Ten nitril se samozřejmě jako ne vždycky úplně použije, tak se s tou udělá karboxyl, anebo se to redukuje, nebo se ten nitril může redukovat redučními činidly na vlastně nějaký amino skupinu. Jo? Ten nitril vlastně může být i jaký skrytý amin, aminopropán, jo? By to byl. Jo? Redukce se provádí třeba různými hydridy, jo? Třeba LIA, LH4, to je jako dobrý hydrid, LIA, LH4 a podobně. Jo? Protože hydrid sodný je poměrně dost agresivní, ten litium aluminium hydrid je méně agresivní, takže se dá takhle postupně jakoby
vytvořit z funkční skupiny nitrilový buď to aminoskupinu, anebo opravdu hydrolýzou v koncentrované kyselině se vytvoří vlastně karboxylová kyselina. Nebo v koncentrovanější kyselině, ne úplně v ty nejkoncentrované, protože to by se nám to zase samozřejmě rozložilo. Jo, takže to je jedna z možností. Nicméně, ta možnost se nedá použít vždycky, si nějaký anadama, a kromě toho tím jenom připojete vždycky jeden uhlík navíc. A zase si ho můžete připojit, jo? Zase můžete udělat třeba oxokyselinu teoreticky, jo? Protože vy vezmete, vy to nachlorujete, tu karboxylovou kyselinu, PCl3, vznikne nám chlorid kyseliny a k tomu zase můžeme přidat ten kyanid a ono nám vznikne CH3, CH2, CO, CN, jo? Nitril alfa karboxylové kyseliny nebo alfa oxo kyseliny, no a to zase z toho vznikne vlastně zase další karboxylová skupina. Jo? Dá se s tím hrát, jo? Ale jsou to jenom takový přídavky po jenom uhlíku. A není to vždycky dobrý. Vždycky někdy je potřeba udělat třeba jiný molekuly, anebo prostě spojit větší molekuly dohromady. Jo? Takže ten kyanid je schopen nám jako představit a reprezentovat ten princip. Nicméně nevždycky je to úplně dobrý. No, ale další z možností. Je vlastně využít ty alkyl halogenidy a zkusit spojit nějaký alkyl halogenidy k sobě. Myšlenka byla taková, že vezmeme třeba zase tenhle ten etylbromid a spojíme ho s druhým etylbromidem. A ho tady dám také opačně jako k sobě. Což si řeknete, není úplně normální, protože tady bude delta plus na uhlíku, tak jaký delta plus, protože samozřejmě ty elektrony se táhnou směrem k halogenu, k elektronegativnímu prvku. No, ale myšlenka byla taková, že se vezme něco hodně elektropozitivního, kdy ty bromy se na to zaměří a opustí ty uhlíky a ty uhlíky se potom se donutí vlastně se sloučit spolu. Takže se vzal nějaký kov, těch kovů se používá víc, ale budeme v tomto případě vezmeme třeba hořčík. Hořčík má výhodu, že je poměrně stabilní, za normální okolnosti je to plech, takže to může být i prach, prášek, hořčíkový prášek. Dá se dobře naaktivovat, jo? Umyjete ho kyselinou, aby se odlepila ta vrchní vrstva z toho prášku. A vlastně to reagujete s tím brometanem a vlastně myšlenka byla taková, že on si sebere jeden brom, druhý brom, vznikne MgBr2, bromid hořečnatý, proto taky by to měly být prvky v tomto případě dvojmocný. Tady ještě jako nula, ale bude se tvořit jakoby dvojmocný nakonec, jo. Aby měl jakoby dvě vazby, jo. Aby měl dvě vazby. Jinými slovy, tady ještě samozřejmě hořčík je sám o sobě v oxidačním čísle 0, to víme. Ale je schopen vytvořit Mg2+, což je v tom bromidu hořečnatým. Takže se berou hodně ty prvky alkalických zemin. Jo? A jelikož tam je berylium, hořčí, běžela Magda kanionem, srazila banán rádiovkou. Běžela Magda kanionem vápní a ty nejsou moc, jakoby, ty nejsou dostání. Berylium, vápní, s tím se dost blbě pracuje. Ten hořčík je na to nejlepší. Je dvojmocný a je to plech takovej. Samozřejmě, když ho zapálí, tak schoří, jo? Ale jinak je velmi stabilní. No, a myšlenka teda byla taková, to byly první jako výzkumy, kdy se vlastně napojí řetězce takhle dohromady. Jo? A vytvoří se vazba uhlí-kuhlí. Ono to takhle nějakým způsobem funguje. Funguje to dokonce, i když vezmete
aromatický bromid, jo? Když vezmete aromatický bromid, třeba brom, benzen, tak když vezmete dva brombenzeny s hořčíkem, tak se vám vytvoří vlastně takový difenyl. Ale většinou to právě při těch vyšších teplotách, jo? Když máme větší teplotu. Teplota je větší teplota. Jo? A vytvoří se vaza uhlík uhlí. Je to vlastně delta plus, nicméně díky tomu, že brom přejde na ten hořčík, tak tam ty, minusy nechá, oni se spojí k sobě, ono se udělá takový jakovej, vlastně přesun těch elektronů termodynamicky k tomu, že vlastně brom sebere ty elektrony hořčíku a nechá je tomu uhlíku, takže je to vlastně jakoby taková, dá se říct, skoro radikálová reakce, že tam zůstane uhlík a uhlík si po jednom elektronu, tak je spojí dohromady, aby to bylo čtyřvazný. Ale stalo se i to, a to je potřeba zdůraznit, že při nižších teplotách, většinou se to dělalo třeba v éteru, ten rozpouští uhlovodíky, že jo, ve vodě se to dělat nemůže, musí se to dělat v nevodným prostředí v éteru, tak při nižších teplotách, éter má nízký bod varu, ten má 30 stupňů, takže při poměrně nízký teplota, se ale stalo to, že nedošlo také ke spojení těch dvou uhlovodíků, ale vytvořila se látka CH3CH2 a ten hořčík se mezeřil mezi ten brom a ten uhlík. Jo, takhle se tam zmezeřil. Vlastně vznikla vazba mezi uhlíkem, kovem a halogenem. A v tomto případě došlo k tomu, že na tom bromu je samozřejmě delta minus, na hořčíku je delta plus, protože je to samozřejmě silně elektropozitivní kov, který se zbavuje elektronů. A na uhlíku je taky delta minus. Takže z toho delta plus, který byl přímo na brom, ten uhlík vázaný, se přepolovalo na delta minus a to delta plus vlastně toho černého Petra, když budeme brát, že delta plus je ten černý Petr, ten náchylnější k nukleofilním reakcím, tak zůstal na tom hořčíku, který mu to ale také vyhovuje samozřejmě. A to, tomu došlo, při nižších teplotách se dala vyizolovat poměrně nestabilní reaktivní látka, ale poměrně se s ní dalo pracovat, už se to dalo s ní něco dělat a je to vlastně nějaký etylmagnézium bromid třeba v tomto případě, nebo nějaký alkylmagnézium bromid. Ale může se použít taky samozřejmě jiný halogenit, jo? Takže většinou ty halogeniny se píšou jako X a pod tím X máme chlor, brom, iod, jo? Flor ne moc, protože flor je, pracuje jinak, on je maličkej a je mus, on se mu nechce moc reagovat, on spíš zestabilizuje strukturu a není to dobrý. Chlor, brom, iod většinou. Takže těmhle těm alkyl vlastně bromid magnézium nebo alkyl halogeny magnézium to je. Tak tomu se začalo říkat podle pána, který na to přišel. A to byl pán, který právě pracoval s alkyly, nebo to jenom etyl, byly to jiný alkyly, zkoušel různé možnosti, zkoušel různé halogeny. Když na to přišel, on to chtěl spojit dohromady a on mu tam omylem, vlastně omylem při nižší teplota zůstal stabilní ten meziprodukt. A je to takzvaný organokov, kdy je uhlík vázaný organokov přímo na kov. Dochází většinou k tomu, že na tom uhlíku je dobrý to minus, takže ty organokovy se často využívají a není to jenom hořčík, ale tady v tomto případě se tomu říká Grignárovo činidlo. Po panu Grignárovi. On se jmenoval François Auguste Victor Grignard a díky němu jsme vlastně víc pochopili nebo začali se zabývat využitím organokovů a vůbec kovů v organické chemii, aby se napojovaly uhlíky na sebe, protože díky tomu dojde k tomu přepolování a to se běžně užívá, protože najednou uhlík není plusový, uhlík je najednou minusový, což je super, protože uhlík plusový si vždycky získáme, ale uhlík minusový s tím máme problémy. A s kovy se poměrně dobře, když vyberete dobrý kov, s ním asi dobře pracuje a když tomu dáme dobrý vhodný podmínky, tak s těma halogeninama, halogeny nahalogenovat
uhlovodík nebo nějakou látku není až tak složitý, tak dám si někde organokov, s kterým můžeme dál pracovat. A je to stabilnější látka, můžeme ji nějak izolovat, aspoň do té míry, aby jsme mohli udělat další stupeň reakce. A pan Grignard za to v roce 1912 dostal Nobelovu cenu. Jo, Nobelova cena. Za výzkum těch alkyl, halogeny, nebo magnézium, halogenidy. Jo. Nobelova cena. Pan Grignard byl teda francouzský chemik, jo, takže Francouzi, Němci a tak, ale i čeští chemici do toho zasahovali. Jo. To jako, ta Evropa byla chemicky velmi zdařilá. Určitě víc jak Amerika. Jo, to absolutně. To absolutně. Ještě Angličani a podobně. A Rusáci samozřejmě. I Rusáci hodně do chemie, no tak už Mendelova tabulka prvku, že jo? Ale jinak do chemie poměrně dozasahovali Rusáci, že Francouzi, Němci, Rusáci, Češi, potom trošku Italové, jo. No a my si o tom povíme víc ještě, co se s tím dá dělat, když budete mít takovou látku. Já jsem teda vybral s tím bromem, ale může to být i s jinými halogeny, jo. Ale s tím bromem je to dobrý, protože s tím bromem se dobře pracuje, protože brom je větší, on líp jako potom jako reaguje než ten chlor. Ale jak kdy, někdy se tam dává i jod některý reakcí, nebo se to vyměňuje in situ, takzvaně. V reakční směsi se brom vyměňuje některý reakcí za jod. Ale u těch organokovů Grignardů často je ten brom, protože on i líp se halogenují látky s bromem. On ten brom je na to jako je dobrý, i když no, líp se s ním pracuje, on je kapalný, že jo, bromový součiny jsou kapalný, brom, chlor je plynej, že jo, je s ním trošku víc práce. No nicméně, potom vezmeme, když potom vezmeme nějaký jiný alkyl, halogeny, tyjo, třeba i ten brom benzen, o který jsme si bavili, jo, tak on samozřejmě termodynamicky to potom přejde tak, že tomu dáme nějakou teplotu, zvýšíme tu teplotu a samozřejmě ten uhlík, který tady je delta minus na něm a tady je delta plus samozřejmě na tom brom benzenu, tak se to spojí dohromady. CH2CH3. No a samozřejmě se uvolní termodynamicky nakonec stabilní ten bromid hořečnatý. Ono, jak se to dělá v éteru většinou, hlavně ta látka se dělá v éteru, tak ono je tam ještě takový komplex s tím éterem na ten hořčík. On ten éter tomu docela dost, to bude taky docela podstatný, právě to rozpouštilo, že zvolil ten éter, ten je docela na to jako dobrý. I z hlediska těch variabel teplot, že se pracuje při nízký teplot a při vyšší teplotách on začne už refluxovat, takže tam je potřeba potom třeba změnit i rozpouštědlo, ale ten éter je v tomhletom jako dobrý na tvorbu těch grignárových sloučenin. Říká se tomu grignaridace nebo grignarace, jo? Grignarizace a podobně. Jo? A také se vytvoří vazna uhlík-uhlí. Ono, těch možností je poměrně dost. Protože potom už stačí dávat různý elektrofily k tomu grignardovému činidlu. Ale musí se to poměrně rychle udělat. To grignardové činidlo se nedá moc skladovat. Jo? A vznikají různý další látky. Jo? Už třeba s oxidem uhličitým. Jo? Kde zase je delta plus, jo? Na tom uhlíku. Tak když tomu dáme dobrý podmínky, tak nám vznikne, když budeme mít furt tu etylovou skupinu, tak nám vznikne normálně takový adukt OMGBR a ten samozřejmě potom s vodou, to se dost často používá, že se ty adukty s tím Grignardem potom ještě slučují s vodou, protože tady je vlastně to delta plus, tady je delta minus, tady je delta minus, tak ta voda samozřejmě napadne ten hořčík. Jo, ta napadne ten hořčík v to delta plus a zase termodynamicky se uvolní takzvaná anorganika. Jo, takže se uvolní CH3CH2COOH plus HOMGBR. Jo, když to takhle jakoby zjednoduším. A máme tady sebou uhlík navíc, udělali jsme takovou karboxylaci, kdy jsme prodloužili řetězec uhlovodíku o karboxylovou skupinu. Dá se to udělat tím kyanidem,
Ale to je jenom reakce s tím oxidem uhličitým, ale my můžeme dělat i složitější věci. Jo? Takže i takhle se dá vytvořit, ale my můžeme samozřejmě dělat i složitější věci. My třeba můžeme využít toho, že vezmeme třeba nějaký CH3, CH2, respektive CH3C, takhle uděláme aldehyd. CH3COH, to znamená acetaldehyd, reaktivní skupinu, kde je samozřejmě zase delta plus, a jak tady máme to delta minus, tak ono dojde zase k ataku vlastně na ten karbonyl a napojí se zde vlastně ta etylová skupina z toho grignára, tady zůstane tam vodík a z toho kyslíku, z toho karbonylu, ten se zdvojvazní takzvaně zase na to MgBr. Jo. No a tomu zase, když dáme potom nějakou vodu nebo něco, ta voda tam někdy má svoji důležitost, tak nám z toho vypadne CH3, COH, CH, CH2, CH3. Nějaký takovej třeba alkohol, butanol, sekundární, jo? A také se dá pospojovat různý uhlíky. A můžete mít různý druhy, nemusíme mít acetády, můžeme mít jiné aldehydy. Můžou být i ketony, jo? Můžou být i ketony, potom vznikají vlastně takzvaný terciální alkoholy, jo? Můžeme dát i keton, nějaký třeba aceton, když k tomu dáme, tak zase se napadne to minus, napadne to plus, jo, tady se vytvoří, to je ta vazba, ta, co se vytvořila. Tady zase se přijde ten grignár, jo, ten CH2, CH3, přijde sem se napojí na ten karbonyl a sem jde ten MgBr. Takže vznikne CH3 s acetonem, když to dáme. A tady bude CH2, CH3 a OMGBR zase a s vodou to dá potom OH. Takže je to takzvaný terciální alkohol. Když to tak pojmenuju, tak to bude třeba etyldimetyl alkohol, anebo by se to dalo ještě pojmenovat 1, 2, 3, 4 nějaký metylbutanol. Jo, taky vždycky se musí to dělat podle toho nejdelšího řetězce, což je 1, 2, 3, 4 ten, jo, metylbutanol. Nebo tak různě jsou možný, jo, takže to jsou další možnosti, jak napojovat ty grignárové činidla. A plus se z toho dají dělat i jiný organokovy. Může se vyměnit hořčík za třeba lithium, jo. Je to poměrně vlastně zajímavý, jo, že vy můžete třeba ten dát nějaký třeba chlorid litia a vznikne vám CH3, CH2, Li. Litium je jednovazný. A plus dáme třeba bromid chlorid hořečnatý. Z toho vznikne. Jo? Třeba takhle. Jo. Se s ním dá hrát. A máme jiný organokov, jednovaznej, tím jsem chtěl říct, že nemusíme používat jenom dvojvazný organokový, máme jednovaznej. U olova, je video u olova, kde jsme se bavili o tetraetylolovu, jo. To tetraetylolovo se dá taky po různě tím způsobem připravit vlastně z různých chloridů olova, anebo, jo, z chloridu olova většinou. A nebo z etyl z chloridu olova přes grignár a kdy ty etylové skupiny tetraetyl dáme přes ten grignár a dáme chlorid olovnatý, nebo olovičitý by měl být, olovičitý, aby byl čtyřvazný. A nebo vezmeme slitinu olova a dáme to normálně s etylem a vznikne nám tetraetyl olovo, to je taky takový zvláštní. Ve videu o olově to můžete se na tom podívat. Je tam vlastně tetraetyl olovo, kde je olovo i čtyřvazný dokonce, což je jedna z mála sloučenin, kde to olovo je čtyřvazný, většinou dvojvazný. Používá se vlastně na zvyšování toho oktanového čísla benzínu
aby to nedošlo k samozápalu a k klepání motoru. Dneska se už to tetraetyl olovo nepoužívá, používají se jiné látky, které nemají ten drastický efekt, že se nám olovo ukládalo v přírodě, což za komunistů a to bylo úplně v pohodě, tam se to neřešilo. Teď už samozřejmě od roku 2000 už olovo se vůbec nepoužívá. Takže to je další takový organokov, s kterým se dá pracovat, ale už není tak reaktivní, protože to, než jsou samozřejmě ten litium, hořčí, může se použít třeba i zinek a podobně. Jo? Takže to je ten etylitium třeba. Jo? Jo, se tomu říká. Času se používá i jiný alkylitia. Takže tohle to je vlastně princip organokovů a díky tomu se dojde k přepolování z plusu na minus a máme vlastně nějaký nukleofil se nám stane z uhlíku, který může atakovat jiný, většinou je to o halogenech. Hodně se pracuje s halogeny, kde, ale může to být i vlastně karbonylové sloučeniny. Možná za zmínku ještě stojí, když vezmeme ten, jsme říkali třeba chlorid, kyseliny, tak díky tomu, že ten chlorid je takhle tam hezky udělaný, jo, takže nedojde k, a ten tam hezky vyčnívá a dělá tam to delta plus pěkně, tak s tím alkylem nereaguje tak, že by ten alkyl jako tady u aldehydu nebo u ketonu rovnou ten uhlík atakoval, on bude atakovat ten karbonyl, ale ten hořčí nepůjde na ten kyslík, ale on si rovnou odebere ten halogen, jo. Takže vlastně dojde k tomu, že se stane molekula CH3CO, nebo je tam, nestane se z toho alkohol, ale z druhé strany přijde vlastně ta druhá skupina CH2CH3 a odejde vlastně MgBrCl. Jo? Chlorid, bromid, hořečnatý. To jsou takové látky, ty se těžko vyrábí, nemají anorganické, ale organické se dají také vyrobit, že dáte jeden halogen a potom dáte jinou molekulu druhou halogen. Takže nedojde k alkoholu, ale dojde vlastně k vytvoření ketonu. Takže tady se také vytvoří vlastně ketony. Jo, těma chloridama kyselin. Jo, takže těch možností je hodně, hodně a zase vždycky potom musíme zvolit správný elektrofil se správným vlastně elektronovým deficitem na toho uhlíku, aby nám ten grignard fungoval. Takže si to jenom shrneme, že když chceme tvořit vazbu uhlík-uhlí, tak je dobrý vytvořit plus, vytvoříme velmi jednoduše, minus hůř, hodně hůř, ale máme na to ty organokovy, ale máme na to i jiné možnosti. Příště si o nich řekneme, v dalším videu uděláme takovej prezenční, jako aspoň teoretický vlastně výklad na glukóze, co se s ní dá něco zajímavého dělat a na tom si vyzkoušíme ty vazby uhlík, jak z organokovy, tak i s jinými látkami, které vytváří vazbu uhlík a uhlí. Dneska jsme si to vyzkoušeli hlavně na tom grignardovém činidle, který je jedno z nejdůležitějších a dobře se to na tom vysvětluje. Jo, na těch, a je to zase spojení anorganiky s organikou v tomto případě. A takže já se s váma teď loučím, protože myslím si, že to pro začátek na tvoření vazy uhlík-uhlí stačí a příště si uděláme takový jeden příklad teoretický, nebudeme to dělat prakticky, protože to by se museli udělat opravdu, trvá to dlouho v laboratořích a není to, nemůže se to jen tak dělat v domácí podmínka, protože to musí být bez vody. Všechno to musíte dělat v bezvodých prostředí. Tu vodu, když tak dávat až na konci, když už rozkládáte ten poslední adukt, tak tam vlastně přidáte třeba vodu a ona vlastně dojde k tomu, že se tam potřeba voda je potom zdrojem těch vodíků třeba na těch alkoholech, jo, nebo ta, jo, nebo na těch karboxylových skupinách, jo, takže to určitě, ale jinak ty meziprodukty musí být zcela všechno vysušený, ty kovy musí být vysušený, naaktivovaný, odleptaný, ty vrchní pasivity těch oxidů, hořečnatých oxidů, nebo to, když se dělá se zinkem, to samý, to si příště ještě povíme, jo, takže často to musí být opravdu bezvodné prostředí, protože voda samozřejmě by to celý narušila a ten uhlík-uhlík vazba by nemusela vůbec vzniknout. Jo, takže já se s váma loučím a budeme příštím pokračování, to video bude vlastně mít ještě jedno pokračování, si vyzkoušíme, jak vytvořit vazbu uhlík-uhlík přímo, budeme pracovat s glukózou, protože to jsme se bavili už s glukózou hodně u cukru, ať už u
O tom, když jsme řešili reduktivní schopnosti glukózy, tak samozřejmě, k čemu je glukóza, proč je to vlastně glukóza, co to je zač a jak s ní funguje vlastně tělo. A my si na tom vyzkoušíme, jak se s cukrama pracuje chemik, když se vytváří různé deriváty cukru. Organický deriváty cukru, ne zcela přírodního charakteru. Takže se mějte zatím pěkný den a těšte se na další video o vazbách uhlík.